posledního zápasu dnešního večera. Výsledka Matouš Kohout a Bernard Plavec. Zápas je psán na 3 kola po 3 minutách a 82 kg. Je to v malých rukavicích, jak je vidět, takže bude to opatrnější. A viděl bych to od něj v klinčích, tenhle ten zápas. Oba borci byl zkušený tady v těch klinčích. No to už by podle mě mohl mít malinkou výhodu, protože má spoustu zápasů i v MMA a ty malé rukavice dobře zná. Bude silnější, Matouš. Jsme zápasy v dělech malých rukavicích hodně zpropagovala u NFC, kde vlastně vypisovali zápasy tajského boxu v malých rukavicích, aby to bylo ještě atraktivnější. Určitě pro diváky je to atraktivnější tohleto. Dnesko vás za to ten zápasník, za ten voják, prostě to nejde za ty malé rukavice, jak víš, nevím, dobře a... Přesně tak, ty malé rukavice spoustu věcí neodpustějí. Takže furt bude pracovat přední ruka, sklepávat ty úměry. Bernard Plavec by tady měl mít velkou podporu fanoušků, protože rodákem tady z Dobříše. A na každém gala večer tady v Dobříše zápasil. Vlastně Bernard Plavec je ten kluk, který mi do toho dostal. Do zápasu mi přivedl. Takže jasně komu fandím. Co vím, tak Bert hodně jezdil do Tajska, do těch kempů klinčarských, takže ty klinče má fakt najetý. Vím to osobně. Zatím o něco víc využívá ty lokty. Vorma to už jsem tam ještě, myslím, neviděl v klinči loket. Na teďka první. Já si myslím, že podíváme na všechny tři kola. A zápas končí na body. To bylo hezký koleno. Zatím mně nepřišlo, že by tam jeden z nich měl nějaký větší, výraznější moment. Bude tak taková hra, taktizovaná od dobou, si myslím. Aby tam jeden měl nenavíc. Tady jsou to malé rukavice a ty neodpouští nic. Chtěl by to víc podpořit tady Bernarda Plavce v publiku. Hezký hák od Matuše. V tomhle má to už hodně silný. No, dokáže si Bernarda dobře zvednout, ale musí si hlídat ty lokty. Tam je Bernard hodně nebezpečný.
Za mě Ober nesmí nechávat si ho rozjet na sebe, na to už je, protože má zase ten starý. Takhle z pozice diváka se to zdá, že nic, ale žere to fízu i ty strhy. Rozhodčí tam. Poprosíme pana doktora. Nějaký kat. Držit kat foku Matouše. Popravdě jsem nezahlednul, kde tam přišel. Pravděpodobně buď z nějakého loktu, nebo se tam srazili hlavama. Za to nebude nic vážného. Budeme pokračovat. Ale ten kat není vevnitř ve víčku a foku, takže by to mělo být v pohodě. To je pustě dál zhled to, vole. Jo, tak to kolikrát na pana doktora neplatí. I když ta vazelina v očích, tak je nic moc, no, s tím potem. Vazelina v očích, to je nic moc. To nechceš, no. Ale myslím, že to podaří dostavit. Sám jsem jeden zápas takhle prohrál, takhle na kat, a vždycky to je hrozně nepříjemný, jenom kvůli tomu, že člověk má nějakou tržnou ránu, chce pokračovat, nic z něho nebolí. V zájmu organizátorů, aby to tady byla krvavá. Ale zápas bude pokračovat. Může být výhoda pro Bernarda Place. Přesně tak, Bernard by se to měl zaměřit na to oko. Že s každou další ránou se ta tržná rána může otevřít. Pro Bernarda by to byla cenná výhra tohle to vyhrát. Bert se vlastně ty lokty na to oko určitě vyčkáme. Zase jde pro ten klinč a svazuje to přes ten body lock, teď je dobrý loket. Další krátký loket. Matouš už uklouzlo při pokusu o otočku. Popravdě vůbec nevím, komu bych to na body dal. Taky jsme to chtěli vůbec říct. Takže kdo máte zájem a chuť, tak ještě před Art of War. Druhý vesnici přijdou 29. září. Bojový umění, nakladě! To bude ten hezký loket. A jak jsem říkal, ty kvality těch zápasů pomohou vole, těch pěnčích. Tak jdeme do posledního kola. Za mě by Bert měl teďkon začít pořádně pracovat, tlačit na to vše.
Je to tak? Oba dva budou muset teďka zkusit nabodovat teda na svou stranu. A... Tady to vypadalo na hluboký takedown od Matouše. Ale to už je jiný sport. To už bychom byli v jiném sportu, ale je vidět, že to má v sobě. Čekám, kdy Matouš on naskočí a vezme si záda. Dneska hezký kolena od obou. Bernard Pavel tom vypadá trochu lepší. Ale mě poslední minuty rozhodující. Za mě teda Matouš tlačí. Tlačí víc? Tlačí víc, chce to víc. Ale nevím, na co čeká Bert. Teď by to měl prostě pustit všechno a... Ty klinče mu to nevyhraje, Bertovi tohleto. Přesně tak, že ty klinče tam jsou vyrovnaný, lítají tam kolena, tak 50 na 50. Ani nevím, jestli tady ty starý počítání jako fenomen. To přesně nevím, jak to tady je pod těmihle pravidlami, kor v těch malých rukavicích. Opravdu vůbec nevím, komu bych to dal, teda. Ale myslím si, že... Jako první dvě kola bych fakt nevěděl, ale to třetí na mě Matouš působil o něco lepším dojmem. Vypadalo, že fakt chce ten zápas vyhrát. Otázka, co na to rozhodčí. Za mě by si kluci zasloužili ten next round. Noci ještě mladá, takže ještě tady určitě můžete chvíli zůstat VIP nebo si dát něco dobrého tady v městské restauraci. To si pěkně, jak se vždycky říká na závěr, nedělejte bordel a nelejte to pivo s bokem. No, takže na pohodu,
ať právníci. My právníci nemáme práci. Ano, policie také ne, takže něco jsme si tady užili. Ještě nezbytné foto, takže příjemný dobrý večer zase někdy u bojových sportů. Třeba na Kladně, nebo v Líbeznici, nebo na Heroes Gate. Takže příjemný dobrý večer. Od mikrofonu se loučí Michal Prapša, zase u bojových sportů. Naspé a děkuju. And you move close to me, but I can feel it.
space. Whatever time we have, I'm not.